Takže jo, to nejde, že ho nikdo jiného zabít. Nazdar. Počkej, on nebyl soused. Wow. Tak los, tak to dá. My jsme zabili. Kámo, je to Kenze, hovorím ti, kámo. Zdravím všechny mé jména Hennis, já vás vítám u dalšího videa ze hry Secret Neighbor, dneska tady jsem opět Twiler a opět pan Kencer. Nazdar, opět nazdar. Dobrý den. Ty vole, už asi osmý díl tady z téhle hry máme, to je úplně mega hustý. A je, furt je to super. My jako mega mě to baví, protože s každým dílem, i když je ta hra furt stejná, jo, tak prostě s každým dílem úplně nový věci přicházejí. A nový taktiky, jak nás podve. A já jsem taky hrozně často soused, ale... Já se jako vidím, co jsem ale to bubí, to viděl. Jak to chtěl zkusit ten můj triček, buzík? Kámo. If we all stick together, neighbor can't all chase us. Hej, nejlepší taktika. Brother, 10 000 IQ. To budou nějaký borci, co to hrají poprvé asi. Oh shit. Brother, kde where are you from? Kde je klíčník? Oh my god. Oh my god. On běhá, to je had. Klíčník. Pěkně, ty Bělerko, tak to vím, že nejsi dělat. Ty soused, když odevíráš. Vážně někdo odemknul už modrý zámek. Kámo, to už netryhardíme? Co? To jsem bol ja. No je, nice. Už to je tryhardíme, ten roleplay? Sorry, jsem chtěl nadávat. Já nevěděl, že tryhardíme nebo ne? Co tryhardíme, jakoby odhalování? Nevím, či tryhardíme ten roleplay, alebo nie. Kámo, já už vidím, ako teraz sa otočím a ty už budeš úplně. Chci vědět o tvojí taktiku, jakou jsem měl předtím. To ti neukážu, ty se zase zmeníš. Ne, já bych se chtěl, pamuji se na někoho paního. Neverím ti už ani slovo. Kámo, jak dlouho tebou běhám už z krabici a jsme tady sami dva, to bych tě mohl zabít už dávno. No, taktika byla, já nevím, kde jsi. No, můj tak problém je v tom, že já vůbec nemám ponětí, kdo by to mohl být. Ani já popravdě. Nikoho jsem nepotkal zatím. Kámo. Od 1 do 10. Je 10, prostě Kencer je soused. Co? Já si taky myslím, že bude soused. Zabil. Kámo, já ti hovorím, že prostě on bude. Ale vy jste fake 3 dneska nějaký. Hej, fake 3. Twilere, proč bys házel po sebe lepidlo a naháňa máš nebranka za mnou je, vieš? A sebi sa ma nafakuje úplně, že spooky scary skeleton. Jo, Kencer bude teďka soused určitě. Spook to uber. Nie, popravde ťažko povedať teraz. No, no. Ťažko povedať, lebo vedieť. Ako... Tam už to niekto po mne hádza... Čo ten zmizol? O, niekto tu otvoril dvere? Nie, no. Dobre, takže ten... Kdo Scooby-Doo-Bidu. Kámo! To nemyslíš vážne? Kurva, on to fakt byl on, že jo? To je zmeteček. On se mě fakt bojí. Já ti hovorím, že ti. Tak kámo, ser na to! Já nejsem soused. Já ti neverím. Kámo, choď prosím tě odo mě pryč. Jo, je soused, tady kluci týmu je úplně v pohodě. Kámo, ser na to. Já mu nevěřím ani slovo. FBI, call open up! Open up. Fakt nejsem. Ne, nevěř mu ani slovo. Mě zkus zabít. Kámo! Nevěř mu ani slovo, je soused. Kámo, neverím. Já jsem ztratil baterku. Jdem pro klíček normálně, v klídku. Baterka je podle mě useless docela v téhle hře. Dobré, jsem mrtvý, já už nemám kde jíst. Tu jsem okay, se... Okay. Já to zahodím klidně. Do mňa, že? Ne. Přísám na moje holínky normálně, na můj klobouček, že nejsem sousedák. Jo, já mám holínky, koukej. Ale jo, bude sousedák, bude. Neházej to, kámo, tady máš já ti hovorím, že na mě vytáhne ten radar teraz. Já teda nevěřím nikomu, hele. Kámo, chytaj tých zvyšných, nie mňa. Mňa nikoho nechytám, ja hledám klíček. Aha. Hej, preto si ide za mnou, že ty žebrák. Kámo, prestaň. Vždyť nepotřebuje modrý klíček, proč bych chtěl modrý klíček, debil? Fakeuje u nás? No blue keys? To byl celou dobu Twiler, toho soused, ne? Kámo, to byl mega pojeb, no fucking joke. Aha, tak žluté už nepotřebujeme, sakra. Já jsem otvoril prvou zámku, boy. To je pravda, to jsem sledoval. A nevím, jestli to nemůžu udělat, i když jsi soused. Myslím, že to bude mít soused, je to ten lost, je to ten lost, lost je soused. Jo? Fakt? Nice. Ako věš?
Ho viděl, ne? No, já tak neverím. Vlastně soused, vlastně nice. Soused. Teď jdeme ho rozsekat. Oh shit, týmu, je to určitě. Kurva. No, to jsem nechtěl říct, pardon. Jakoby soused nebo Lost je za tebou? Lost je soused, no. Je za tebou. Je tam, je tam, je tam. Já už nikdo nenajde. Pomoc. A viděl jsi ho transformovat nebo ne? Ne, ale tak bál jsem se ho, no a mířil na mě hned, co jsme se viděli. Já si myslím, že to je on prostě. A zase, u zamku. Míří na mě. Jo. Míří na mě. Na mě právě taky furt mířil. It's Kanza, no it's not. Co? V-Bucks, někdo takhle chce V-Bucks, co? V-Bucks boy. V-Bucks plus? Can you pass me V-Bucks? Mendis. Nazdar. Čus. Našel jsi něco? Ne. Kamo, tady největší jak ty, fakt jo. My potřebujeme žlutý klíček. Člověk má taký problém prostě s důvěrou v lidi, keď se takto párkrát popáří. V tuhle tej hři? Jo. Je to lepidlnost na schodech, fuj. Tady je problém v tom, že třeba teďka celou dobu kentry ten sousedák, že jo? Soused? Určitě, no, že 5 minut v kuse bych prostě jen tak běhal kolem Twilighta, který byl samotný. A jdu radši nahoru. A na hlubově, že já jsem nejlepší dodger v této hře. Já jdu pryč od tebe, já vím, že jsi... Kámo, nakonec se bude handy ještě. To ani nevím, že tady takhle funguje. Kámo, tamhle je ten, tamhle je originální barák, že? No jasný. Yes, Lost. Because I thought you were the neighbor. Bacha, jo, no. je to on. This is what tried to hit me. Ten Lost. Počkej, bude ho mlátit. On mě chce zabít. Pojď ho zabít, ať se promění, on se promění všeho jména, že? To je pravda. What's going on? Kerry z nich? Oh get shit. Cancer. Jo, ten Lost. Everyone get cancer. Mm-hmm. Ten Lost a zrazu cancer v sused. Čumě ho zabiju. Jo, zabij ho. To že ho, to nejde, že ho nikdo jiného zabít. Nazdar. Počkej, on nebyl soused. Wow. Tak Lost, tak to dá. My jsme zabili. Kámo, je to cancer, hovorím ti to. Kámo, jestli... Twillerko! Kámo, si to ty prostě, si sa spíšes. My tady zabijeme dva nevinný lidi. To je jedno, chci ho zabít i tak. Chci mít friendly fire. Ho i tak. Nechte na něho zabít, prosím. Zabijím ho. Krev tě. A byl to soused, jak? Já to věděl. A prej on. Proč po mě střílíš? Vidíš, Twillerko, nejsem soused. Kámo, ale no, jak to, že máme právo zabít někoho? Nevím. Jo, no, ale to bylo crazy. To je dobré, však čo, to je normálná věc, můžeš lidi zabíjat úplně bežno. Ale přesně se tak, že by děcko tady škrtilo další děcko. No a úplně normálná kámo, věc v Americe. To je jaká demonetizace? Však se střílají v školách, prosím. Ale. Třeba bych červený klíček, jdu se podívat do stodoly ven. Do stodoly? Já tam už někdo byl. Kámo, kde jsi, Cancer? Jsme venku oba, na střeše. Dajme si meet pri velkých dverách a jdeme najít teraz 3 skrýně. A každý se schová do jednej skrýně. A keď přijde sousedíček, tak po něm hodíš ono něče a utěkat. Je tady, zabijem ho. Ok, tak ne. Mrdej. A chtěl zabít, víš? Pup. Oh shit. Kdyby dipu. On ti to nesebere tu židli, když to tam dáš? Jo. Kdyby dipu. Aha. Kde je Twilight? Pojďme já jdem k hlavným dverám. Pokud se nepletu, potřebujeme 2 červený. To bude. Já letím k hlavným dverám. Letu se nebo mám pravdu? Nevím, jsem to nekoukal. Ale něco jsme odevřeli už, no. Já myslím, že potřebujeme právě 2 červený, jak říkám, no nevím. Nejsem si tím jako jistý. Slyším, je tady v kuchyni. Ne, počkej, ještě někdo, ještě jeden hráč. A jo. Pokud se rána přestrojil oni. Jo, to je taky možnost, kámo. A on zněl takhle, takže utíkej asi od něj, hele. Jo, je to on. I'm just looking at you, you know? Utíkej. Buď potichu, brosí. Je to on, I'm just looking at you. Jo. Utíkej, fakt je to on, hele. I was just like thinking if I'm gonna rape you or something, you know? Přidávaj, že jsem jim práci. Chytnu ho, debile. Open the door, please. Yes, I'm coming. Little girl. Hello. Kde? Oh shit, you are neighbor, right? Oh yeah, boy. Vonku, zabijem chytil ho. Zabijem ho, kde? Počkej, kde kdo tě chytil? Plot twist. Mám tě. Oh boy. Není zač. Get wrecked, mate. Počkej, kde jste? Trefil jsem ho. Venku. Get wrecked, mate. Jdem ho zabít. Tak já jdu za váma, ale kde jste? Kámo, ne. Zabijem ho. Uf. Jsem trefil na tebe, sorry. Kde jste? Já jsem tě trefil, sorry. Kde jste? Tady je. Venku. Debile. Trefil jsem ho, netrefil. Nice, zabijem ho.
No, tam se tady to... Tady je fakt, tady jsou taky věci, lol. Kámo, já jsem Handysovi nabombil. Debil. Nech to kladívko. Nechám to kladívko. Já tam zavřu. Já jsem... Zavřený Handys. Opraváš. A jaký, ty vole, já bych udělal nějaký, speciální díl, kde by hrál jenom takhle ve třech a prostě proskoumal tu mapu a dělal si z toho. Určitě, no. Prdel. Kámo, hej, Cancer, kde jsi? Jsi byl za mnou. Jsem vedle Edisa. No. Čus, Twiler. Kde jsi? Kde jsi? Aha, pojď za mnou, Počkej, Jany. Angel. Já jsem tady. Pojď. A, čus. Aha, čekuj. Jsou všichni tři? Počkej, já taky. Dobrý, dobře ty. Jak ty tebou do skříně? Pojď. Ty vole, hoši, zavřu vás. Bez... O! Ale no, ještě, kámo, ještě. Jste tam dobrý. Já jsem se sekl hrozně. A nejste vidět, vy zvenku nejste vidět, ale. Já se nemůžu hýbat, seriózně. Počkej, ať to otvorím. Pojďte ven a pojďme hledat klíčky. To bylo cool. Máme 4 minuty. Oh no. 4 minuty na to najít klíčky. Počkej, který byl teda ten nejbol? Červený nepotřebujem klíček a nejbol. Ten Thor. To děcko, to pipí dlhá pánčuka s maskou. Pojďme nahoru. Jo. Do prdele, lepidlo. Lepidlo. Kámo, tu je nějaká ona, já tomu nevěřím. Pojďme sem. Tykvica nevina. Chlapci, držme se spolu, lebo to dopadne mrtě zle. Ty se držíme spolu, jenom ty zaostává. No, vy dva, hej. A nevím, kde jste. Nahoře, teď půjdem dolů a zase. Tady jsme ještě nebyli. Se bojím. Jo. Klíček někde? Není. Oj. Sakra. Kámo, nevím nájsť ten kluč, ale... No právě. Ako, ten, podľa mňa on ho má. Možná nejde u tý kuchyně, jsme ještě pořádně. Ale proto nevím. Je tady víc klíčků, chápeš? Aby... Chápeš, že může to být viacej modrý, ale prostě žltý bude mať on pri sebe, alebo tak? To nejde. Kdyby ho měl při sobě, tak se spavne ta vrána. Kde je ten Gryfor? Počkejte, jsme se rozutekli, Cancer, kde jsem? Já jsem u těch skříněk. Dajme pri velkých dverách. Ha! Jste pri hlavných dverách. Jsem u Twillera, Twillera. Ano? Hlavní dveře, tak jsem tam. Dobré, ideme za tebou, Na tři a půl dobrá cesta. Můžeme stihnout. Asi, hej, to je dobrá cesta. Kuby dipu. Jsem venku před hlavníma dveřma. Aha, já že hlavné dvere u zámku. No, jsme tu, Serus. Nice, nice. Tak pojďme nahoru. Mhm. Pojďte tady, to. A? Pacha, on má ten radar. Slyším to furt, celou dobu. Kde jste? Nahoře, Pacha, za nami je tort. Je to on? Jo! Ne, kámo, mám ho. Ne. Nice, pěkně. Je stunlej furt. Pojď ho úplně zabít. Má další stun. Zabij ho, je mrtvej. Lid. Yes. O čím víc krát umře, tak tím je zabije. Je můj hemr. Přesně. Čím víc dostává, tím méně. Tím víc máme času v podstatě. Jo, jakoby že... No máme 3 minuty, pojďme to najít rychle. Pojďme to najít. Tady. Máme 3 minuty. Kámo, nevím, kde to je. Sakra, ty vole, on vyšel ven, soused, ach jo. Kuby dipu. Vidím ho. Já jdu dolů, nechci to riskovat. Chlapci, my jsme něče nemohli preskumat, prostě něče jsme zabudli preskumat na 100%. Ale co jsme zapomněli? Ne, vy jste zablokovali tady dveře. Ano, prepáč, že ti to otvorím. Na, už to pozdě, já musím utíkat. Neříkej mi, že tě chytil, to mě neříkej ani se sranou. Haní mě, ale střídem po ním. Počkej, a jsi? Počkej. Nahoře. Jsi dead nebo ne? Skoro. Aj. Jsem u hlavní místnosti teďko za chvilku. Idem tam. U té velké kluče. No, po schodech ze schodů jako přijde. To jsem já. Sorry. On tak nepřijde, ale je tam. Zablokuj. Zavři to. A druhé dvere, Tak kdo je zavřít. Nebo zavřít. Na 2 minuty na klíčníka, tyjo. No tak pojďme. Ne, zase mi to nebude tady větší tma, než... Ne, já se mi zdá jenom. No ty tě může být reálně kluče, raz musíme už premýšlet. Potřebujeme poslední červený. To je v té levery. Měli bychom se jinak držet spolu, tak jsme se rozutěkali. Bohužel to nejde, já jsem tady v hlavní místnosti. Tak, ale nevím kde by mohl být klíč. Což ty tady ten teďka vedle mě? Ne. Aký potřebujeme? Za náma. Jo, ne tady. Pojď, utíkej. Dobrý. Červený dobrý. Potřebujeme? Jo. OK. Fuuu, to je hardcore tohleto. Je, protože já nevím, to, a tohle bylo mě štve. Ještě mám jako možnost se podívat nahoru. Pojďme se podívat nahoru ještě. Jdem. Ale držme se pospolu, jinak chcípnem, kámo. To je v tej místnosti. Já jsem v library jsem. Jo. Tak se to tam užij, hele. To je v high, tady to fakt není, ale... Já kámo, já jsem prehládal asi každý kůd aktuálně. To je crazy. Tady je dole, vidím ho, je pode mnou. Přitom, jako soused nebo klíček? Soused. Sakra. Soused mě nezajímá, mě zajímá klíček. Hm.
Teraz fakt potrebujeme ten kľúč proste. Máme minulý. Kámo, je nejaký spot, kde vôbec nevíme, kámo, ktorá odeznít. Kámo, on zas behá s tou ono a ja to úplne počujem a viem, je strašne creepy to je. Máme minútu, ty vole. Aha, som za vami, som za vami. Ja, je tady, je tady, je tady. Počka. Au! Niekto ma stanú! Chlapci, pomoc, prosím, vráťte sa! On sa buguje, on sa buguje, on sa buguje. Kámo, ne. Ah. Nice. Poďme ho zabiť, poďme ho zabiť. Zas ma stanú, poďme ho zabiť. Zabite ho. Jak brečívko uteká? Jo no, jak... what the fuck. A stal sa z ní Shadowman, ty kokot. Kámo, on brečel v koutě a stal se... 15 vteřin, kámo. Kámo, ten Shadowman, no, čo to je vlastně ten Shadowman? Čo to malo být? No, je to Shadowman. Ale že čo to je vlastně? Jo, my jsme názor, ne, já vím, v kterým místnosti jsme nebyli, my jsme nebyli v kině. Tu je kino? Tam jsme vůbec nebyli, kámo, my jsme nebyli v kině. Omega Lu? Nejbrali, ale pěkná hra, pěkná hra. Jo, yikes. Bohužel. Úplně veľakrát jsme ho mrtě zabili. Podle mě to nebude nikdo z nás, podle mě to bude zase on. To bylo dobrý. Někdo mu ušikanovali. Bylo by to mega zajímavý, no jasný, to vole. Som gay, no. Som gay. Kámo, fakt si vydavil, ne, baterku? Já těž nikomu neverím, a kámo, jak čumí, nekoukej. Okay. No, no, no. I'm not even the neighbor right now. No, I'm just kidding, kid. It's one of you. Bubbly, bubbly, bubbly. You wanna play with my balls? I can't jump. Fuck. Okay. Nemůže skákat, to nemůže vyskákat. Hey, pojďme dát speedrun. Pojďme dát speedrun. Speedrun na výhru. A dobrý. Chlapce, on jde za mnou. Mám klíče. Aha, háže po mně věci, je to ten gay. Kdo? Kdo je gay? Kdo je gay? On tu háže po mně věci. Není. Kde? Hádže tu po mne veci, chápeš? V library. Ako teraz no joke, proste hádže tu po mne veci. No do prčís. A som ho strátil, a som ho strátil. Ako ja chápem, že mi neveríš, ale... Hádzal po mne veci. A mám žlutej. Bacha, je tu, mám je tu, je tu. Mám žlutej. Utíkám! A jak se jmenuje ten borec, jak se jmenuje? Umlátíme ho, cvajar. Nevím, tím větším, že neverím nějak. Jak se jmenuje ten boreček? Shit. Tort. Máš klíček, hej? A co tu robí táto dýňa? Ty had skurvený handy sácky. Skurvený ještě jeden, ty vole. Jak to ty nakonec? Jak to můžeš poznat, vole? On byl přestrojený možná. Ano. Jak to můžeš poznat, vole? Počkej, ty dýňa, zasranej. Jak to můžeš poznat? Umlátíme ho. Ne. Alebo, já byl jsem nároční. Jo, umlátíme ho, pojď. Pojď, vypni ho. Ne. Ne, žádná animace nebude. Hitni ho. Dík. Ty vole, frajer. Tohle, teď se cítím jako Jason z pátku 13. Šikanovaný. O, pojďte za mě. Ne. Ať spadne. Ty se podívat tam, veď. Ne. Yes. A čus. Let's go. Lol. Jak to úplně čakal, že já mám klíček, utíkám. Jasně. A zrazu taká suspicious dýňa. Já vím novou věc, já se můžu blokovat. Aha. No, to jsi nevěděl? Ne, to jsem nevěděl. Kolečkem myši můžu blokovat. No, to se víš blokovat. What the fuck? Jako soused? No. Tak to je velice cool. Ako nepríde mi to soused, ale je to príjemný to toho hovoriť. That's so happy. Ha! Červený klíček, brother! Tamo nehovor to. Tam bude už čakať. Zňám srandu. Ťa opäť tak vťahne tá hra do seba, že? Reza, on je zabugovaný ten Todd, hrozne. Tamo tomu ver. On je v textuře, on tady... What the fun... Jeho to netrápí. Kámo, ale jak jsem tě odhalil rýchlo? Ty jsi se probudnul jak svině. To. Já jsem se probudnul jak svině. Já nevím, nic mám celkom bež. No já jsem to tušil! Ne, ahoj. Hitni ho, trailer! Hit! No tak! Dobrý den! What the fuck, dva jste tam byli? Já jsem tě zabil? Kámo, lol. Jo. Nech mě to. Kámo, já jsem tě hitl na takovou diálku? Nech mě ty gej. Nemus bych se být tebou nesmál, kámo. Hoď, jedna ve jedna. Kámo, já jsem sebral stoličku nějakou. Vůbec nechápu. Kámo. Jak utíká. Nemám tě čím omamovat. Gej. Oh. Hanti. Kde jsi? Oh. Tady jsem, ahoj. Oh, kámo, ne. Čo? I need help. What the fuck? Kde je Borec? Oh, you gay.
Vieš čo, borec je hore na poschodí pri chladničke. To mi neříkej. Kill him. To je, tie papírky sú, tohle je ale mega cool vec. Kamu, what the f, prečo išiel vonku, prečo obieha celý barak? Tohle mne přijde strašne cool. Co? Tady ty věci prostě, jak po tobě zůstanou po ty tvojí mrtvole. Jo no, tam jsou obrázky. Tenisky? Tady jsou prostě boty, korálky a tvoje fotka. Missing gay. Což je, missing gay. Kde, kde je debílek? Ne, neříkej mi to, neříkej mi to. On oběhá celý dom. Jo, najdu, no, dobře. On je v té stodole teraz. Tak já se jenom do to. Do tetelíš. Já se vlastně můžu dát ty vole volhek. No no, to je prostě... Jde nahoře ty gay. Prosím? Kokot, jeden slovenský. Absolutně, říkáš, že oběhá celý dom, neveríš mi? Jak je hore, říká, nie je hore? Říkáš, že je ve stodole. Už oběhá celý dom znova? Kurva, tak vole, před chvíli byl nahoře ještě. LOL, bitter! LOL. Jigo, čin, co to je písko? Kámo, jeden. Tak to bylo totální děcko. Wow. Jeden klíček. Ty gay, prostě. Jak dělá tohle? I'm a cry now. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud to je určitě, nezapomeňte se nechat like a odběr, pokud jste nový na tomhle kanále. Můžete video i sdílet nebo o něm říct kamarádům v družině. Tady máte odkaz na nový videa, tady máte odkaz na koupení merče. Odkazy na kanály tady kamarádů, chlapečků, sousedňáčků máte v popisku videa, stejně tak jako sociální sítě a tyhle věci. Vy se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videjka, zatím se mějte krásně, nádherně a kibidi čahoj! Čus! Nazad!